Máš tady pavoučka? Jo, pavoučka tady máme. Jo, malinkého pavoučka. Strčí si ho vždycky do pusky, že? Tady tím nosánkem vždycky, že? Podívej, ukáž, jak se to dělá. No, bum, bum, bum. Už ho máš skoro, viď? Už ho lovíš, že? No jo. Roxuša. Roxinka. Roxinka. Ticho buď. Roxinka. No tak. Roxuša. Roxuša. Ticho buď. Ticho buď. Kde se nebojí, že, Peťánku? No. Ahoj, jdeme se koupat. No jo.